Je to jasné, pánové. Rusové chtějí zachránit město a proto se pokoušejí obejít nás od severozápadu. Domnívají se, že budeme muset vyklidit Ostravu bez boje. Pro každý případ jsem dal dnes ráno rozkaz podminovat tovární objekty a komunikace ve městě. Pro jaký případ? Pane generále, myslím, že musíme počítat se všemi možnostmi. Vy nemáte co myslet. Znáte Führerův rozkaz. Ústup se rovná zradě. Jede k čertu. Taková opatření Rusy nezastaví. A kdo je zastaví? Já! Já zastavím bolševiky. I kdyby to mělo stát životy všech mých vojáků. Vaše životy z toho nevyjímám, pánové. Nula 7. Ano. Jak? Ano? Ano. Ano. Rusové prorazili k Opavě. Okamžitě zjistit podrobné údaje. Pane generále, máme zastavit podminovací práce? Ne. Jen pokračujte. Co je? Nic, co by bylo? Všechno je v pořádku. Jedl jsi něco? Ani ne. To jsem si mohla myslet. Takže mě nedostali. Tak se podívej. Zařizují vedení náloží tady sem do toho domku u řeky. Všude kolem hlídají SSáci. Podívej se na to. Nějak se tam snad dostanu. Samotného tě tam nepustí, Miloš. Výbor rozhodl, že máme jít spolu. Kam máte jít? V tom nemá nikdo co rozhodovat. Ale maminko, prosím tě. Ale ty mě neokřikuj, na to jsi ještě moc mladý. Josefe, ty víš, že jsem vám vždycky pomáhala. Mně je to jedno. Já už jsem stará. No, a dám třeba i svůj život, když je to potřeba. Ale Miloše nedám. Rozumíš? Neplač, maminko.
přece nic neděje. To jsou jenom takové plány. Já znám ty vaše plány. To je fronta. Dneska hučí už od rána. A my tu máme sedět se založenýma rukama. Ale ty nejsi voják. Nejsem. Ale už je to půl roku, co mě přijali do strany. Maminko, tak už se nezlob. Co můžu dělat, Miloši? Ano, zařiďte. Souhlasím. Tak, je to jasné, soudruzi? Obchvátíte opevnění z východu a navážete spojení s Malincevem. Vaše brigáda po přechodu řeky chrání jeho levý bok před očekávaným protiúderem německých tanků. A pak Ostrava. Je to vaše město. Hleďte, ať jste tam první. Budeme, soudruhu veliteli armády. Neprojedeme. To je šílenství. Zpátky! Slyšíte? Zpátky! Zpátky! Naši jsou na druhé straně, přece nenecháš odříknout! Zpátky! Pavloviči, obkličuj nás. Vidím! Držte se v určeném směru! Jožko, Papělce. Za tohle ti nám postavit před soud! Pane majore! Pane majore!